taky ne. Nechápu, hej, vy jste úplně mar. A tam někdo jiný známý? Já si tam myslím, že rozhodně zaskouruje. To víš, jo. Takže volí trh? Jasně. Čau. No v 10, už stejně být 4 minuty, ty Magore. Ty vole, ty si nás sem pozveš, abychom ti radili, jak zbalit holku, a pak mu tu necháš čekat s ním. Tenhle ten už ti se pisuje rady, jak si získat. No a ty vole, tyhle dva, ty už ti plánují svatbu. Tak hele jo, to absolutně není pravda. My jen prostě Pepovi přejem, aby mu to vyšlo, když oni v chatu tak básnil. Přesně tak. Souhlasím s Klárou, ale jestli na to rande přijde stejně pozdě jako teď jsem, tak úplně nevím, no. A nám se ani neomluvíš? Ne, asi. Ne. Kámo, pozdě fakt nechoď, ale jak tě znám, tak na líbačku aspoň uhraješ. Hele kámo, vůbec ty amatéry neposlouchej. Dáme nám řepivko a já ti dám nějaký rady, jak ti dostat do postele. Tady to zase vypadá, co? Takže vlastně vůbec nevím, co s tím. Tak co, Pepo, jak to vypadá s tím tvým rande? No ne asi, tak povídej, proč jsme tady. Říkal jsem si, že by se hodila rada od zkušenějších, když už je to tak dlouho, co jsem byl na rande. Naposled to bylo ještě s Evou a to už je... Eva byla hrozná, já doteď nechápu, jak jsi s ní mohl... No jo, promiň. Hele, jasně, že ti pomůžem. Pravidlo číslo 1 je, buď autentický. To holky milujou tu čirou autenticitu. To je pravda, Kláry. Akorát, že vůbec. Když budeš autentický blbeček, tak tím žádnou neosloníš. Základní pravidlo je dělat, že ti úplně nezajímá ta holka. Když moc naživej, skončí akorát tak jako hodnej kamarád. Jasně, ale když se budeš chovat jako hulvát, tak si tím žádnou nezískáš, viď Honzo. Ale když jí podržíš dveře, přineseš růži, pochválíš outfit, Tak to je pěkně teplý. za to tvoje rady ho dostanou maximálně tak do pozice arrogantního dementa a žádný další rande už nebude. Sakra, tak vždyť každý říkáte něco úplně jiného. Tak co je nejlepší? Koho mám poslouchat? Měl! Víte co? Uděláme to takhle. Mám tady něco schovaného pro tyhle příležitosti. Nejdřív si s tímhle pomůžeme, abychom rozproudili naší kreativitu. Ty vole, ty jsi blázen. Kamu ty jsi Magor? Jelínek? OK, no. Budeme zítra blbě. Už je blbě teďka. Tak na to tvoje rande. Tak a teď mi teda pomozte a představte si, že se sejdeme někde před tou restaurací. A když se teda potkáme, tak ji pozdravím. No tak snad na ní už budeš čekat před tou restaurací. Dobře, dobře. Tak já budu čekat před restaurací a když se potkáme, tak ji pozdravím. Ty fakt pozdravíš? Ahoj. A nezapomeň se hlavně představit, když jste se ještě nikdy neviděli. Já jsem Pepa. Anička. A pak teda půjdeme dál. No ale počkej, budeš první vcházet ty, že jo? To je slušnost, když to tam nezná. Jo. Půjdem teda dovnitř a já půjdu první. A zapomněl si zmínit, že si jí přinesl růži. Ano Tomáši, to jsem nezmiňoval, protože jsem měl v plánu přinést růži třeba až na druhý rande. Já si taky myslím, že by si měl přinést růži. Holky mají takovou pozornost rády. Teda, aspoň mně to fungovalo. OK. Dostala růži a jdem dovnitř. Ale co potom? Co mám říkat? No, věc se má tak, že už si dělal růži na prvním rande, takže už teď si myslíš, že jsi tak trochu divnej. Ale ještě neodešla, takže si myslím, že máš pořád šanci to otočit. Já je mám prokouknutý a vím, že je to v celku jednoduchý. Prostě musíš dělat, že ti tak trochu jedno. Jo, a taky si z ní občas udělej srandu. Tak to je teda pěkná blbost. Vůbec ho neposlouchej, Pepo. Bude to akorát tak trapný a otravný, když si o sobě takhle budeš myslet, Bůh ví co. Víš, ono na prvním rande je důležitý, aby se ptal, ptej se, co ráda dělá, zajímej se a rozvíj konverzaci kolem toho.
A pak je důležitý taky zjistit, jestli jste na stejné vlně, to je pak pro ten budoucí vztah strašně důležitý. Yes, já souhlasím s Klárou. Honzovi rady ti nedostanou k ní do postele, ale leda tak do jejich zablokovaných zpráv. Takže ještě nezapomeň před randem objednat, aby vám na stůl přinesli svíčku, což je jako maličkost, ale ta holka to ocení. Já určitě souhlasím s Klárou. Děláte si srandu, že jo? Je Pepovi snad 50. Hele Pepo, na svíčku se vyser. Kupí víno, ať nejste oba tak nervózní. Pak přihodíš ten blbej vtípek a je tvoje. A není tvůj táta náhodou pekař? Že jsi taková pěkná buchta? Prosím tě, Pepo, bejt vtipnej je dobrý samozřejmě, ale nepřežeň to, prosím tě. A co pak? Mám jí pozvat na další rande a nebo je to ještě brzo? No hlavně nesmíš zapomenout za oba dva zaplatit. Ale jenom pokud to mezi váma dvěma bude vypadat dobře. Jinak by za ní rozhodně neplatil. Honzo, ale ty seš fakt hulvát. Vždyť je to přece slušnost za holku zaplatit. Přesně. Ty vole, jak si mám tohle všechno ale sakra zapamatovat? To je, říkej tohle, neříkej tamto, dělej tohle, hlavně nedělej tohle. Neboj kámo, to zvládneš, věřím ti. Hlavně se soustředit na to, co následuje. A co následuje? Jdete k ní domů přece? Cože? To přece nejde. Když první rande skončí takhle, tak už to pak nikdy nikam nevede. Já jsem myslela, že zrovna ty takovej nejsi, Pepo. No... Samozřejmě, že nejdete k ní domů. Poděkuješ jí za hezký večer a rozloučíte se před restaurací, aby se nebála, že ji chceš doprovodit, protože máš ještě něco za Tak lubem. děkuji za společnost. Napíšeme si. Jo, určitě. Ahoj. Ahoj. A takhle hezky to skončí. No tak my se teda taky kloníme spíš k tomuhle konci, že? Jo. To je taková strašná nuda. Tak při nejhorším si najde další a zkusí to znova, no. No tak já si myslím, že jsme se tady všichni shodli, že by Pepa neměl být moc hr. Mé rady mám vyzkoušený v praxi a zaručeně fungujou. Já si odskočím a půjdem, protože stejně Pepa se bude muset jít připravovat, aby nepřišel pozdě na to rande. Jo. Pane bože, hlavně ať jí nebude sem. A pak jí říkám, víš, že kůže je největší orgán lidského těla? Tak u mě teda není. Jsi fakt debil. Čau. Hele Marku, ty jsi ale fakt hrozný podpantoflák. Za celý den jsem od tebe neslyšel nic jiného než ano Kláry. Vždyť víš, jak to mám, ona Kláre. No, radši to o všechno odsouhlasím, než abych měl problémy, ale upřímně si taky myslím, že je lepší si nechat přinést víno než svíčku. No přesně. A kdo ví, co bude pak, třeba fakt skončíš u ní a to by bylo mega dobrý. Co prosím? Zlatíčko, jak dlouho stojíš v těch dveřích? Tak hodně štěstí. No, tobě taky. No musím vám hoši říct, že jsem z těch všech rad fakt dost zmatený. Hele, prostě tam jdi, moc se ti nepřemýšlej a dělej, jak to cítíš. To je pravda. Ale na vtípky nezapomeň, ty 100% fungujou. No, dobře. Tak jdem, ať se Pepa může připravit. Jo, jdem. Tak se drž, Pepo. Hele, věřím, že si zítra sekneš. Tak čau. Tak čau. Ty vole, tak kde je? Přísahám bohu, jestli šel pozdě i na to rande. No konečně. Čau. No tak co? Tak povídej, jaký to bylo, jak to šlo? Dík za to pivo. No, nic neříkáš. Takže hádám, že blbý, co? No, tak co? Řekněme to tak, že mám dneska doma ustláno úplně stejně jako včera. Cože? No, že spal u ní, ty vole. Yes! Do prdele. Dávej. Dobře kámo, já jsem viděl, že to máš v sobě.
To musíme objednat panáky normálně za tohleto. Takhle si ji dostat k sobě domů hned první večer, ty bředraku. No, a pak, že moje rady ho dostanou akorát tak do blokovaných zpráv. To víš, že jo, ty chytráků. No, tak to se vyvinulo celkem zajímavě, Pepo. No já ti nevím, já si myslím, To je že... hustý, kámo. Teda, určitě bych to od tebe nečekal. Dík moc za rady. No sám jsem nečekal, že to půjde takhle rychle. Co děláš? Přišel jsem vám říct, jak to dopadlo, ale už musím zasít. Ty vole, když jsi přišel, musíme ještě rozebrat tvůj večer s pivkem v Ale už ruce. fakt musím, ale příště vám o tom povyprávím víc. No dobře, tak mi to za tebe zatím zapijem. Tak čau. Čus. To je borec. A nezapomeň se hlavně představit. Jdete k ní domů přece, ale na vtípky nezapomeň, teď si myslíš, že jsi tak trochu divnej. Ahoj. Ahoj, To je pro tebe. děkuji. To je hezká. Ale pozor, pícha. Jako my dva dneska večer. Ne, počkej, já to tak... Tak dobrý.